Zapnul jsem včas a dostal se dovnitř. Aha. Dobrzdí si dovnitř, rozjeď to k levému mantinelu, obrubníku, přes celou diagonálu, stoč to dovnitř, slečna už ti utekla, z prostředka doleva, připrav ruce, drc, na výjezdu za top za 2, 3, v pravé straně, ještě plyn, uber, nech to doplachtit, plyn. 4, lehká brzda, tenhle kluk vyhrává svoji kategorii v závodech, jen tak, abys měl srovnání. Já jsem si říkal, že mi ujíždí nějak. Ne, ty s tím držíš tempo. Jo, já nevím, co tam Libor jede za gumy, ale jako, na to jsi poprvé sosnový, tak držíš kluka, který vyhrává závody, tak jako, to není úplně špatný. A on jede odpočinkový kolo třeba. Nejde, jede stopu. A rozjeď. Tak, a ještě jedno, hezký, pak ti nechám vydechnout a pak ještě jednou pojedeme, ale teď se maximálně soustřed, jo? Doleva to dej, přeskočí toho Mustanga, i to BRZ. Odprava, on jede vnitřkem. Ty svojí stopu, jak jsi zvyklej, Libora si nevšímej. A spojová, kdyby se přetočil, tak... Rozjížděj, Libor se nepřetočí. Dej dolů do 2, zatoč. Vyvez to doleva, plyn, přibrzdi, dej to dovnitř, vyvez to k levému obrubníku. Plyn, přes celou diagonálu, vrať to zpátky dovnitř. Připrav ruce, drc. 3, uber a plyn. Jsem to přehnal si rychlostí, no. 4, přibrzdi si, opatrně, ti to nevynese do povoráka, přidávej, do pravé strany před něj, brzda, 3, 2, dovnitř, posuň to k čáře, 3, od nějšku, a víš, že to potřebuješ přitáhnout dovnitř,